Zdeněk, moje jméno je Linda Lauterbachová, vystudovala jsem fyzioterapii v Ostravě a momentálně se tím živím a pracuji vlastně, i když nejsem z Těšína, jsem z Gutu, tak pracuji tady v Těšíně u paní Suchánkové, nevím, kdo z vás zná, rehabilitaci tady vlastně je to kousek za rohem. A připravila jsem si pro vás prezentaci o pohybu hejbní kostrou. Už jste to možná někde slyšeli, když jste někam spěchali. A chtěla bych začít takovým krátkým biblickým okénkem, kde nám i Pán Bůh v přísloví, které napsal moudrý král Šalamoun, říká: jdi za mravencem, pecivale, pozoruj ho a zmoudříš hned. Žádného vůdce mravenec nemá, dozorce ani vládce jemu netřeba. V létě si ale potraviny chystá, ožních zásoby pilně ukládá. Jak dlouho, lenochu, budeš polehávat, kdy už se konečně ze snu probudíš? Takže i ze zvířecí říše můžeme vidět, že Pán Bůh stvořil zvířata, která pracují od rána do večera a můžou nám být vzorem i v tom. A ještě bych chtěla přečíst tři takové citáty, jeden další, dva kratší, od známé křesťanské autorky Ellen Whiteové v době, v 19. století. Ona ty knížky napsala v době, kdy ještě medicína věřila v to, že vypouštění krví léčí. A autorka v jedné ze svých knih Kristova podobenství hovoří: jestliže zneužíváme své tělesné síly, zkracujeme dobu, kdybychom mohli být užiteční pro Boha. Zmenšujeme schopnost konat práci, kterou nám Bůh svěřil. Jestliže dovolíme, aby nás ovládly zlozvyky, jestliže chodíme pozdě spát a uspokojujeme chuť na úkor zdraví, oslabujeme své tělo. Jestliže zanedbáváme tělesný pohyb a cvičení a přepínáme mysl i tělo prací, narušujeme vyváženost nervové soustavy. Lidé, kteří si zkracují život a zbavují se schopnosti pracovat ve službách božích, protože nedbají přírodních zákonů, okrádají o službu Boha i své bližní. A další dva krátší citáty. Pohyb na čerstvém vzduchu je prospěšný pro zdraví, zvláště těm, kteří pracují v uzavřených místnostech a mají sedavé zaměstnání. Všichni, kteří mohou zorganizovat takový pobyt, měli by to brát jako svou povinnost. Nic se tím nestratí, ale mnoho získá. S obnovenou pružností a svěží myslí se vrátí ke svému zaměstnání, s novou horlivostí se zapojí do své práce a mnohem lépe jsou připraveni odolávat různým nemocem. A ještě kratší citát, poslední. Ti, kteří jsou pohybově pomalejší, ať se snaží být aktivnější, rychlejší, energičtější a mají na paměti apoštolova slova, v pracech neleniví, duchem vroucí, Pánu sloužíce. A teď z jiného soudku, ze soudku Světové zdravotnické organizace,
která ve výzkumu z roku 2002 poukazuje na to, že významných pro nás jako pro lidi je 5 hodin pohybu týdně a ještě ideálnějších 10 hodin. A tím pohybem je myšlena alespoň jakoby mírná zátěž pohybová. Můžete vidět tady na tom slajdu, že do týdenního režimu je potřeba zařadit minimálně 150 minut mírného cvičení nebo 75 minut minimálně cvičení, které už je více energeticky náročnější. Ale nová studie ukazuje, že lepší efekt má dvojnásobek tohoto času. Nejméně tedy za úplné minimum, které má vliv na kardiovaskulární systém a naše tělo, je 30 minut střední aktivity, alespoň 3x týdně. Asi vás nepřekvapí, že si člověk může pohybem prodloužit život. A vím, že to není jednoduché se donutit k nějakému cvičení nebo třeba jít ven, ale mám dobrou zprávu, i 11 minut denního cvičení má vliv na naši délku života a každá minuta se počítá. V současné době lze říct, že u 70% všech mužů a žen všech věkových skupin je fyzická aktivita pod úrovní, která ještě může mít pozitivní vliv na naše zdraví. A je odhadováno, že méně než 20% populace se aktivně věnuje tělesným cvičením na úrovni, které můžou posílit naši imunitu, náš kardiovaskulární systém, a které můžou pozitivně ovlivnit a zamezit vzniku kardiovaskulárních onemocnění. A teďka už se ze světa přesuneme do naší krásné země, do Česka. Jak je to u nás v Česku? U nás v Česku je každé 7. dítě obezní. 4% z nich trpí monstrózní obezitou z těch obezních dětí. Ze základních škol vychází 25% dětí s nadvahou, což je každé 4. dítě, a 14% dětí s obezitou, což je víc než každé 10. dítě. Mám tady citát ze Slovenského národního centra zdravotnických informací. Obezita u dětí a dospívajících osob představuje velké riziko, které má vliv na samotný vývin a celkové zdraví. A následuje pro mě věta, která aspoň pro mě teda byla zajímavá a možná trochu i šokem. Obezita zkracuje dětství, protože urychluje nástup puberty. Vede k cukrovce druhého typu, vysokému krevnímu tlaku, kardiovaskulárním chorobám a přímo souvisí i s více typy rakovinných onemocnění. Čím je obezita nebo nadváha způsobena? Jednoduše matematická rovnice, větší příjem než výdej. Když je miska dělaná na určitý objem a chcete do ní dát více, tak se vám přelije. Kdysi, teda aspoň já to tak vnímám, jsme mohli vidět, nebo nevím, jestli i vy to tak vnímáte, že těch obézních dětí s nadváhou bylo méně. Určitě to bylo i tím, že obchody nenabízely takový sortiment zboží, jako se nabízí teď. Maminky vařily doma v kuchyni a do panve dali 4 přísady, zatímco když koupíme nyní něco v obchodě, tak je tam 20 přísad, z nich 15 nevíme, co vůbec jsou. Ale ten hlavní důvod, i o kterém tady dneska chci mluvit, je, že děti měly přirozený pohyb. Když jste přišli na vesnici, tak tam bylo slyšet křík u každého baráku, děcka byly venku, teďka jdete na vesnici, je tam ticho po pěšině. Až na nějaké světlé výjimky, samozřejmě nemůžu křivdit někomu, u koho to tak není. Děti běhaly venku, nikdy nepřišli ani na zavolání, na jídlo, na oběd, na večeři, protože ještě neměli dostavěný bunkr v lese. Toho vařím z vlastní zkušenosti.
měli přirozený pohyb, na který chci dát důraz dneska. Kolikrát jsme kdysi, nebo jak často jsme mohli kdysi vidět dítě, aby běhalo kolečka v parku jenom protože musí. Kdysi děti běhali, protože to bavilo, protože si chtěli hrát. Dneska to dělají buď protože musí, anebo si rodiče už připustí, že teda jejich děti mají obezitu nebo nadváhu a přihlasí je na nějaký kroužek. A tam se dostávám k dalšímu problému, který i řešíme my v našem oboru často u dětí, u dorůstajících, u mládeže. A to je, že za půl roku nebo dříve po nějakém přihlášení takového nepříliš aktivního, přirozeně aktivního dítěte, k nám zaklepou na dveře rehabilitace maminka a dítě a říkají nám, tak tady dcerku bolí koleno nebo bolí rameno. Čím si myslíte, že to je? Klečeli na hrachu. Rodiče. Prosím? Rodiče pomáhají. Rodiče přihlásí dítě, které jinak, jeho život vypadá takhle. Dopoledne sedí ve škole. Rodiče dítě, které dopoledne sedí ve škole, pak přijde domů, sedne si za mobil, v dnešní době za počítač. Pak v lepším případě zajde na autobus a odveze se samo na ten kroužek. Ale ve většině případů je to v dnešní době tak, že ho na ten kroužek těsně před dveře odvezou rodiče, pak pro něj dokonce i přijedou a pak doma zase sedí a nic nedělá. A v takovém případě je jen otázka času, kdy dané dítě začne mít s něčím problém. Když chodí na volejbal, začne se ozývat rameno. Když chodí na badminton, začne se ozývat kolena. Když chodí, já nevím, na tenis, tak ho začne bolet loket. Je to totiž jednostranná zátěž a dítě, které není zvyklé ani na přirozený pohyb, tak takové tělíčko toho dítěte okamžitě reaguje na takovou jednostrannou zátěž, kde buď, ať už chodí jedenkrát týdně, dvakrát, nebo dokonce třikrát týdně někteří, tak se přetěžuje daná oblast těla člověka a vznikne problém, který my potom musíme řešit. A přitom by to všechno vyřešilo, kdyby možná i, nemožná, ale určitě i rodiče měli vůli ty děti vyhnat ven a říct, vraťte se domů až večer. Ale aby jsme všechno neházeli na děti, tak tím nechci mluvit jen o dětech, ale to se týká i nás. Věřím, vím, že mnoho z nás mají zaměstnání, která jsou sedavá a tam moc nemáme na výběr. Musíme sedět u počítače, dívat se do něho 8 hodin, ne více. Ale když přijdeme domů, tak máme na výběr a záleží, co upřednostníme. Můžeme se zapojit do toho přirozeného pohybu společně s dětmi, jak jsme mohli vidět na slajdu předtím. Tak, přirozený pohyb. Práce na zahradě, nějaká procházka, vycházka v lese, nechat si děti hrát nebo je přihlásit v létě na nějaký tábor. Ano,
Pamatuji si větu jednoho profesora, na jehož přednášku jsem poslouchala, a který říkal a ukázal z jednoho výzkumu, který zněl takto. Lépe je na tom kuřák, který má pravidelný a dostatečný pohyb, než na kuřák, který má nedostatek pohybu. A to mě šokovalo, to jsem si jako nemyslela, že vždycky, když vidíme to, co je na obálkách cigaret, tak si myslím, že většina máme jasno, že kouřit nechceme, ale tady tento citát mě překvapil a ukázal mi, jak opravdu důležitý je v našem životě pohyb. Dále bych chtěla uvést pozitivní dopad pohybu na lidské tělo v některých směrech, které se nás jako populace poslední dobou a především západní populace velmi dotýkají. Za prvé, a myslím si, že to všichni potvrdíte, pohyb má vliv na psychiku. Při fyzické zátěži dochází k uvolňování zvláštních látek, kterým lidově říkáme hormony štěstí, ale je to více látek, nazývají se endorfiny, enkefaliny a dynorfiny. A tyto látky působí na takové bázi opioidů jako morfin, opium či kokain, bez nějakých negativních vedlejších účinků, což znamená, že nám přináší pohyb a fyzická zátěž, nám přináší pocit uspokojení, pocit radosti, jo, když jste někdy vylezli na nějaký kopec nebo na kole zdolali nějaký prudký kopec, tak taková euforie z toho, že jste to zvládli, pozitivní náhled na svět. Další velmi významnou vlastností působení pohybu je vlastnost analgetická. Pohyb, ale nejen pohyb, ale i relaxace, což i v našem oboru vnímáme jako velmi důležité poslední dobou, mnoho lidí se neumí uvolnit. Řekneme jim, ať se na lehátku uvolní, ať tu ruku nechají volně a hodně lidí je pořád jakoby ve stresu. Takže i pohyb, i relaxace mají analgetický účinek. Dokážou, když jsou pravidelné, dokážou tlumit různé bolesti nebo neduhy, co nás trápí, ať už teda ty fyzické, anebo psychické, jak už jsme se bavili před chvíli. V neposlední řadě bych chtěla taky uvést efekt na spánek. Příjemná únava vyvolaná cvičením, odreagováním se a vybitím stresu plus vyplavení vyše uvedených látek, o kterých jsme se bavili, těch hormonů štěstí, způsobují, že náš spánek je klidnější, usínáme rychleji, méněkrát se probouzíme a ráno se probouzíme čerství. Takže toto všechno sebou nese pohyb, všechny tyto pozitivní vlastnosti. A dále, a mnohé z nás by to možná ani nenapadlo, má pohyb pozitivní vliv na neurologická onemocnění. A některá z nich chci dneska zmínit, neurologická i civilizační onemocnění. První, které zmíním, je osteoporóza. Myslím si, že se minimálně s tím termínem každý z vás setkal. Osteoporóza je civilizační onemocnění, u které nemůžeme ovlivnit dva faktory, a to je věk a pohlaví. S věkem se snižuje ukládání vápníku do našich kostí a hůře jsme na tom my, ženy, co se týče pohlaví, protože po menopauze máme méně estrogenu, který taky ovlivňuje ukládání vápníku do kostí, takže máme větší tendenci k řítnutí kostí než muži. A o to větší máme tím motivaci hýbat se. Protože při pohybu dochází ke stimulaci kostních buněk a ty se začnou rychleji množit a podmiňují tak tvorbu té kostní hmoty. Nedostatek přiměřených sportovních činností, sedavý způsob života, nedostatek cvičení a tělesné námahy
může být vážným faktorem ztrátu vápníku a může podporovat vznik osteoporozy. Pokud kosti nejsou trénovány, tvoří se v kostních buňkách bílkoviny, které blokují vytváření nové kostní hmoty. Nechte děti padat na zadek, když jsou malé, protože kosti se taky posilují zátěží a otřesy, přiměřenými samozřejmě. Nedostatek aktivního pohybu ve stáří je proto častým a velmi negativním jevem, kdy mimo jiné stáří přináší i omezení pohybového aparatu a rovnovážného systému a hrozí více pádů, zaškobrtnutí a podobných nehod a ve spojitosti s osteoporozou pak může dojít k vážným úrazům. Takže pohyb, cvičení, to všechno může pozitivně ovlivnit osteoporozu a samozřejmě i samotný rovnovážný systém. Dalším problémem z podobného soudku, ale ne úplně stejný, je artroza. Myslím si, že o tom jsme slyšeli už opravdu všichni. V artroze se jedná o poškození kloubní chrupavky na povrchu kloubních ploch kostí. Můžeme vidět na obrázku, vidíme tam koleno, které z vašeho pohledu je takhle ohnuté. Jo? Takže vy vidíte spodní část té stehenní kosti. Na tom prvním obrázku je, jak by mělo vypadat. Na tom druhém je, jak vypadá, když jsou na něm artrotické změny už. Kloub totiž funguje tak, že je kloubní pouzdro, v kterém je synoviální tekutina, nebo nitrokloubní tekutina se jí říká. Chrupavka, která pokrývá vlastně ty plochy těch kostí, tak nemá žádné cévní zásobení, což znamená, že se nedokáže sama vyživovat a když dojde k nějakému poškození, už se ani sama nezregeneruje. Proto je důležité, aby se člověk hýbal, protože ta daná nitrokloubní tekutina, kterou už jsem zmínila, má takovou zvláštní fyzikální vlastnost a ona se střením, pohybem a tlakem stává více tekutou a vyživuje tu kloubní chrupavku. Když ale nemá moc pohybu, dostatek pohybu, tak není tak tekutá, je více gelovitá a nevyživuje tu chrupavku. No, takže pohyb je důležitý a je prevencí před vznikem artrozy. Ale všeho s rozumem, protože mám na vás otázku. Náš soused běhal každý den několik let, bydlíme v Gutech, jednou, dvakrát, někdy i třikrát denně na Javorovi, tam a zpátky. Jak si myslíte, že jsou na tom jeho klouby? Má něco teď už přes 50, ale má vyměněné obě dvě kyčle. Jo? Takže příliš stereotypní zatěžování kloubu vede k opotřebování a poškození kloubní chrupavky. Ale další příklad. Obézní babička chodí z práce domů a sem tam udělá něco na zahradě. Jak je možné, že i ona má už artrozu? Nemá pohyb. Takže tady v tom případě se nabízí zlatá střední cesta. Pohyb, a nejen stereotypní, ale střídání různého druhu pohybu. Vybrat si třeba 3 věci, které vás baví. Práce na zahradě, nějaké procházky, občas si třeba zajít zaplavat nebo zajezdit na kole, na rotopedu, jestli už máte strach jezdit na kole. Vybrat si něco, co vás bude bavit a není to jednostranné. Když už někdo má artrozu a trpí artrozou, tak v tom případě se rozhodně nedoporučují sporty, při kterých je příliš velká zátěž na klouby, a hlavně ne do skoky, dopady. Takže se už nedoporučuje běhat, jestli tak klasická chůze. Nejlepší je plavání, kde je samozřejmě kloubům odlehčeno vlivem vody, anebo cyklistika, rotoped, kde se klouby hybou, promazávají, ale není na ně dávána zátěž.
takové, jako kdybyste šli třeba běhat nebo někde skákat. Další věc, možná si myslíte, že pohyb nesouvisí s mozkem, ale když jdeme na další procházku, tak zapojíme mozek víc, než když luštíme křížovky nebo se díváme na nějaký dokumentární seriál. Takže pravidelný pohyb dokáže snížit pravděpodobnost onemocnění Alzheimerovy choroby až o 80%. Samozřejmě jsou tam vždy u všech nemocí i genetické předpoklady, ale jak existuje věta, každý máme nabitou pistol a záleží, jestli zmačkneme spoušť. V mnoha případech, mnoho věcí můžeme ovlivnit. Další častý problém v západní populaci, těch vyspělých zemí, jak říkáme, je diabetes mellitus druhého typu, čili cukrovka, s kterou se člověk nenarodí. S tou diabetes prvního typu se člověk narodí, to je geneticky daná. Diabetes mellitus druhého typu se dá taky pozitivně ovlivnit pohybem. Totiž v prvních minutách fyzické aktivity je glukoza, zjednodušeně cukr, v krvi získávána ze svalového glykogenu. Spotřebovává se ze svalu. Až se vypotřebuje všechna ze svalu, tak se začne odbourávat zásoby glykogenu v játrech. A tělo ale potřebuje a chce mít zásoby glykogenu v játrech. Pro každý případ. Takže i když skončíte se sportem nebo s nějakou aktivitou, tak ještě několik hodin, minut po tom sportu se vám snižuje hladina cukru v krvi, protože tělo si bere tu hladinu cukru v krvi, když si třeba potom dáte nějaké jídlo, aby si doplnilo ty zásoby toho cukru v játrech. Takže pohyb jako takový má skvělý vliv na snížení hladiny cukru v krvi při diabetes mellitus. Další věc, které už jsem se dotkla na začátku, mluvila jsem o dětech, ale teď se toho dotknu u dospělých. Každý druhý v České republice dospělý trpí nadváhou a každý čtvrtý některým druhem obezity, ať už prvním, či třetím, či morbidní obezitou. Obezita je rizikový faktor spoustu nemocí. Spolu s hypertenzí, která s ní úzce souvisí, vedou k těmto onemocněním, které můžete číst na slajdu. A o diabetes mellitus už jsme se bavili. Ateroskleróze, což je ukládání tukových plátů v cévách a při uvolnění hrozí například infarkt myokardu, který navazuje hned potom, což může taky souviset s ischemickou cévní mozkovou příhodou. A taky obezita, jak už jsme si říkali, úzce souvisí s některými typy rakovin. Posuneme se dál. Jaká je léčba obezity? Otázka pro vás, jednoduchá, myslím. Pohyb a změna stravy. 70% dává se takové procentuální přirovnání. 70% úspěch tvoří strava, 30% úspěchu tvoří cvičení. A výsledek dosáhnete jednoduchou rovnici, že váš příjem bude nižší než váš výdej. Jaký pohyb ale zvolit? V poslední době, nebo často jste mohli slyšet, že když chcete zhubnout, tak jděte běhat. Dnešní výzkumy v dnešní době už ale ukazují něco trošku jiného. A to rozdíl mezi aerobní a anaerobní aktivitou. Ve zkratce to vysvětlím. Anaerobní aktivita je cvičení, pod které můžete zařadit jakoukoliv krátkodobou aktivitu s velmi vysokou intenzitou,
kdy náš kardiovaskulární systém nedovolí dostat se všechen kyslík do svalu. Potom třeba na druhý den vás svaly hodně bolí nebo pálí, když se dostanete do tohoto prahu anaerobního. Aerobní cvičení je naopak aktivita s nižší intenzitou, při které se zjednodušeně člověk tolik nezadýchá, ale trvá déle. Intenzita při aerobních sportech by neměla být taková, že si u toho můžeme v klidu zpívat, nebo zas taková, že nemůžeme popadnout dech, to už se dostáváme do toho anaerobního prahu, ale taková, že když třeba s někým běžíte, tak s ním dokážete prohodit pár slov, normálně s ním komunikovat. V dnešní době už máme i modernější vymoženosti, jako jsou například hodinky, které sledují náš tep a přímo nám ukazují, v jakém tom prahu se pohybujeme, jestli jsme v aerobním nebo anaerobním nebo nějakém extrémním. Často se v souvislosti s hubnutím můžeme dočíst, jak už jsem říkala, že chcete zhubnout, jděte běhat. To, že se při běhání, při té samotné aktivitě spálí více tuků než při nějakém cvičení silovém, je pravda. Nicméně v kontextu hubnutí jako takového je to jenom část pravdy a toto tvrzení je tedy zavádějící. Při aerobní aktivitě se bere souběžně ze sacharidu a tuku, nicméně ani po hodině této činnosti nepřesáhne spalování tuku 50%, což znamená, že bychom museli běhat déle než hodinu, aby to mělo nějaký velmi výrazný účinek a nemyslím si, že někdo z nás na to buď má čas, nebo chce, anebo vůbec zvládneme tak to dlouho běžet. Navíc při špatné životosprávě s nedostatkem bílkovin hrozí, že začneme spalovat svaly, ne tuky. A při anaerobním cvičení se tuky víceméně nespalují. Nicméně hlavní kouzlo tohoto cvičení je následný efekt po tréninku, který je většinou další než u aerobních činností, a to několik hodin, dokonce i dní, záleží podle toho, kolik si dáme do těla, kdy v těle probíhají regenerační procesy a stručně řečeno, když třeba postoupíte silový trénink a nemusíte mít 20 kg, můžete mít 2-kilovou činku ženy, jo? To neznamená, že musíte mít nějakou velkou váhu na sobě, tak se obrazně řečeno opravují svalové mikrotrhlinky a svaly sílí a rostou. A naše tělo je takovou pecí. Čím více svalů máme, tak svaly jsou jako pec, potřebují dřevo, topení, energii na to, aby mohly fungovat. Takže čím více svalů máme, čím více jsme osvalení, tím rychlejší máme metabolismus a tím zjednodušeně i více si můžeme dovolit jíst. Proto muži hubnou rychleji než ženy, což je dokázané, mají více svalové hmoty než my ženy. Co je tedy lepší, aerobní aktivita nebo anaerobní? Nejlepší je kombinovat oboje, protože aerobní aktivita je prevencí kardiovaskulárních onemocnění, na které v České republice umírá 33% lidí, což je třetina naší populace. A je to tedy nesmírně důležité starat se o naše kardiovaskulární systém a kombinovat to s anaerobní aktivitou, což může být teda to silové cvičení, buď s nějakou váhou nebo jen s vlastní váhou, které je zase prevencí třeba pro hypermobilní jedince, to jsou lidé, kteří jsou od narození více ohební než ostatní a jim hrozí třeba častější vykloubení kotníků, podvrtnutí kolena. Já nevím, jestli tady někdo z vás má problémy třeba, že se mu hodně často vyvrtává kotník na jedné noze nebo na druhé. Jsou takový lidé a v takovém případě je super i tou prevenci cvičit, posilovat, aby ty svaly pomohly těm kloubům zvládnout nějaké nečekané situace v nerovném terénu třeba. Je to hodné pro starší lidi, kterým ubývá
ubývá svalová hmota k tomu, aby si ji udrželi. A je to prevencí pádu a také osteoporózy, o které už jsme se bavili. Další slide, na který bych nerada zapomněla a na který se často zapomíná, když už si jdete na někdo zasportovat, ať už silově nebo si jde zaběhat, doběhne domů, skončí si nějaké to svoje cvičení, přijde z procházky, tak už se moc nechce protáhnout, postarat se o ty svaly a dopřát jim nějakou relaxaci. Flexibilita je totiž důležitá schopnost kloubů nebo řady kloubů pohybovat se neomezeným pohybem v přirozeném rozsahu bez bolesti. Přestože se flexibilita liší člověk od člověka, někdo je od narození flexibilnější než jiný, ženy jsou obecně flexibilnější než muži díky estrogenu, takže máme povolnější vazy. V těhotenství třeba ještě více, proto by si těhotné měly dávat větší pozor na třeba potvrzení kotníků, na nějaké úrazy. Je být flexibilní důležité hlavně ve vyšším věku, kdy mají svaly tendenci se zkracovat. Většinou lidé teda ubírají množství pohybu, které mají, což svalům nějak nepomáhá a paradoxně se zkracují ještě více. Svaly, které jsou nepružné, se rychleji unaví, což způsobí, že ty protilehlé svalové skupiny musí více a tvrději makat. A jsou zkrátka neustále přetěžované. Takže vzniká svalová nerovnováha. Máme svaly, které jsou přetížené a jejich antagonisté, protivníci, svaly, které dělají opačnou činnost než ty svaly, které jsou přetížené, jsou oslabené. A potom vzniká třeba takový horní skřížený syndrom nebo dolní, kdy někoho bolí za krkem, protože má zkrácené prsní svaly a oslabené svaly mezilopatkové, nebo někoho bolí bedra, protože má zkrácené tady stehenní svaly a jejich úpony na pánev a oslabené hýždivé svaly a břicho. Takže být flexibilní je důležité protahovat si svalové skupiny, které máme přetěžované, aby jsme a mohli předejít bolestem, které k tomu můžou vést. Svalová únava může vést ke svalovým poraněním a neschopnosti svalů chránit klouby před nějakými vážnějšími zraněními. Dále tady mám příklad jedné svalové skupiny, která má tendenci být zkrácena u každého z nás, a to jsou tady zadní stehenní svaly, hamstringy, které se můžou protáhnout tímto cvikem. Anglicky se tomu říká ještěrka. Rozkročíte se a snažíte se dostat co nejníž k zemi. No já se takhle nízko nedostanu, to je asi nějaká joginka. Ale důležité je snažit se protahovat a milimetr, kousek po kousičku se dostávat níž a níž. Nebo tady na fotce můžeme vidět protažení trapezu, což je sval, který je velký a upíná se na naši lebeční kost zezadu, nebo začíná na ní, upíná se tady k rameni a on začíná až tady od 12. hrudního obratle, takže on je takový jeden velký trojúhelník, kdybyste rozdělili zada na půl. A jeho horní část, která je přetížena tím, že pořád něco nosíme, ženy třeba nosí kabelku na jedné straně, pak je bolí za krkem na jedné straně, nebo je bolí jedno rameno. Při sedavém zaměstnání, kdy máme ruce dopředu, ramena schoulené a hlavu vystrčenou dopředu, taky trpí naše krční páteř a ty trapezy se protahují. Takže toto je třeba cvik na protažení toho trapezu na jednu stranu, na druhou stranu. A pak záda a páteř, to je možná kapitola sama o sobě. Každopádně stručně řečeno, naše tělo nemá rádo a není stvořeno pro nějaké dlouhodobé statické pozice. A naše páteř chce mít pohyb.
Takže kdo má seda ve zaměstnání, v práci vždycky říkáme, tak stanout, zajít si uvařit čaj, zajít si častěji na záchod, podívat se z okna, protáhnout se, otočit se na té židli na jednu, na druhou stranu, vícekrát, ať pořád nesedí celých 8 hodin bez hnutí, až na to, že si třeba zajdou jednou na záchod, ale snaží se opravdu hýbat tak, jak je to možné v jejich podmínkách. Nedívat se na to, co si o vás myslí kolegové v práci, ale je to vaše zdraví, vaše tělo, takže takhle třeba radíme někomu, kdo k nám přijde na rehabilitaci. Děkuji za pozornost. Jestli někdo máte nějaké otázky, to jsem měli ten cvik na to protažení těch trapezů, když můžete ho třeba dělat i v sedě a přisednout si ruku na jedné straně, aby vám to rameno nevylezovalo nahoru, že si přisednete a jdete do úklonu. U toho úklonu si dávejte pozor, abyste neměli hlavu moc vepředu, nebo abyste ji neměli v záklonu. Abyste ji měli v rovině s tělem a jdete do úklonu na jednu stranu, neděláte toto, neděláte pružení, ale vydržíte ve středně silném tahu aspoň 30 sekund. U takových větších a přetíženějších svalových skupin to může být klidně déle. Dýcháte u toho nejlépe nosem do břicha. Nádech, výdech a s výdechem svaly relaxují, s výdechem se svaly uvolňují, takže ten výdech je u těch protahovacích cvičení důležitý. Takže vždycky říkáme hluboký, kratší nádech a snaží se ten výdech mít co nejdelší, takový pozvolný, pomalý. Při tom protahování. A nebo taky protažení svalů za krkem. Jsem na to přisedla. Jdete z hlavou do předklonu. Ruce jsou propletené prsty. Za hlavou lopatky stahujete dolů, ať vám nevyjíždí nahoru, ale stáhnete je dolů, protože chcete protáhnout svaly mezi lopatkami a hlavou. Takže si lopatky silou sami zafixujete. A jdete s výdechem a krk vás pouští dál a dál do předklonu. No, takže to máte protažení svalů za krkem a protažení svalů tady těch trapezů bočních. A potom máme ještě jeden cvik tady ze předu na tu krční fasci a na tady ten povrchový sval na krku. A říkáme mu, aby si to lidé zapamatovali lépe, panenka Marie. Vypadá takhle, odkloníte hlavu od rukou dozadu napravo a měli byste cítit protažení tady na té straně. Tady ty prsty, spíš dlaň než prsty, stahujete si ten prsní sval prostě směrem dolů od svého ucha, abyste cítili protažení tady na celé té straně a taky jenom prodýcháte. Cítíte, že s výdechem se vám ta fascie, ta kůže, to podkuží i ten sval uvolňuje. Takže to třeba k té krční páteři, co se ptala paní. Jestli teda máte další otázky, tak děkuji za pozornost a předávám slovo. Děkujeme. Tradičně tady předáváme takový pozdrav jako ke zdraví. Samozřejmě to není k snědku, to je proto, aby si s tím cvičila. Jako závaží, děkuju.